Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play příběhového módu Breaking Point v F1 23. Máme za sebou velkou cenu Itálie na Monze, další průser v podobě střetu Kelly s Aidenem. Naštěstí to byl i přesto dobrý týmový výsledek, oba byli na bodech relativně vysoko. Škoda, že nevidíme prostě nějaké průběžné pořadí a tak dále, že se to dozvídáme pouze jakoby takových střípků informací, ale nemáme prostě jednoduše nějaké info, statistiky a tabulky a tak dále. Neuškodilo by to, kdybychom to viděli. Nicméně další problémy pro tým a možná další problém v podobě návratu Devona Butlera, který tedy nebude závodit kvůli zdravotním problémům, ale tedy je zpět tedy v týmu v nějaké blíže nespecifikované roli, zatím jako nějaký poradce řekněme. Bylo fajn zase vidět a slyšet. Už by chyběl, je to třeba říct, takže uvidíme, co ten zase vymamlasí. Každopádně, jsme připraveni na další kapitolu. Já tady jsem, doufám, že vy taky hoďte like, pokud se vám video bude líbit, díky každému. Také za odběry, za členství, za vaši přízeň a podporu a pište do komentů, co vás napadne. Dotazujte se, ptejte se, rád zodpovím vaše dotazy. Jdeme na to, pojďme na další kapitolu. Kapitola 15. O několik týdnů později velká cena Singapuru. Nefunkčnost týmu, rozpory v týmu jsou jasně viditelné pro všechny a už vzhledem k pouze pár zbývajícím závodům do konce sezóny 2023 Connor Sport vypadá jako tým, který je na tom opravdu bledě, opravdu na hranici, když míří tady do Singapuru. Slagging off? Hey. Ooh. Scared the life out of me, mate. Ah, I didn't mean to. Picking up any tips? I don't think they like the short straights here. You didn't mind them, did you? I love this track. Always do well here. Well, used to. How are you doing, Demi? Me? Golden, mate. Loving life. Yeah, sure. You know what it's like to leave all this behind, don't you? No, it's the most difficult thing I've ever done. Yeah, well, like that. But, I didn't choose this, Casper. I didn't. To je samozřejmě. I know. You came back, right? How's it treating you? Ups and downs. How's our old teammate doing? Yeah, I don't know. Yeah. I don't think he's happy here. He still thinks he belongs in that top team, see? He's never let it go. That's the problem. You know, I could have a word with him. I mean, if you think that might help. Never even. It's all a bit delicate. I understand. No, Devon, I mean it. Yeah. Scouts on him, mate. No, to byl zajímavý rozhovor mezi Devonem a Kasperem. Tam jsme mohli jasně vidět, jak to těžce nese, to vynucené ukončení kariéry. Šlo vidět, že prostě samozřejmě ten sport miluje v jedna. A i když Kasper to samozřejmě částečně taky zažil a ukončil kariéru, tak u něj to bylo prostě už jakoby vlastní rozhodnutí a je to samozřejmě trošku jiná situace, když už má svou kariéru za sebou věkem a Butler měl ještě možná většinu své kariéry před sebou, pořád je určitě ještě dost mladý a takhle jakoby vynuceně ji ukončit, to je samozřejmě taky konec kariéry, ale dost odlišná situace. Takže známe ho, hraje si jakoby na vtipálka, na drsňáka, ale už jsme to několikrát viděli, že
je taky člověk a těžce nese některé věci, pochopitelně. Tak, problémy v garaži. Anonymní zdroj promluvil k médiím ohledně toho, že Kali nesmí být kritizována v Connor Sportu. Vypadá to jako, že to přišlo od mechanika, který se střetl s Kali předtím v garáži. Tisk se tohohle příběhu hodně chytá. Jak to chcete vyřešit? Ty vole, vyhodím toho šmejda, zatraceného, stupidního. Nejprve si dovolí něco, co si jako profesionál nesmí dovolit v týmu. A potom, když dostane varování, tak místo, aby držel hubu a krok a makal a odváděl svou práci, tak ještě bude podkopávat tým a bude do tisku vypouštět sračky, tak ať táhne. Co můžeme udělat? Jo, takhle. Nevíme úplně jistě, odkud tahle historka přišla. Promluvíme si s tiskem a řekneme, že všechno je v pořádku, měli bychom pokračovat opatrně, anebo jako je očividné, že to byl ten mechanik, co předtím tohle prostě mu nemůže projít, vyhodíme ho. Myslel jsem, že je to vyřešeno, jo, že si to s Kali vyříkali, my jsme mu řekli, že prostě tohle nesmí pokračovat. Tak to je super, jakoby série voleb na sebe navazujících a to je super, je to super a je to samozřejmě ale nepříjemné, ale nasral mě a jako je očividné, že to byl asi on a navíc je to úplný nesmysl, to není nic o tom, že Kali nesmí být kritizována, ale prostě nebudeš špinit nikoho v týmu, který tě platí a v týmu, ve kterém jsi taky zaměstnancem. Ať už by to byl kolega, nebo jezdec, nebo šéf, nebo kdokoliv jiný. Takže na to zapomeň. A ještě takhle veřejně. Takže Já fakt nevím. Oboje možnosti se dají zvážit, oboje mají svoje jakoby pro a proti. Tohle bylo takové mé prvotní, co jsem si myslel, takže si zatím budu stát. Devon. Devon říkal, že vy jste si trošku promluvili a že jste se oba shodli, že Aiden potřebuje trošku motivace. Je to pravda? Navrhnu. Že bychom mu nastavili jakoby takový nějaký cíl, že by měl tento víkend dokončit závod na třetí pozici. Jakoby, nemyslím to blbě, šéfe, ale myslím si, že tohle je trošku příliš ambiciozní. Jaký je tvůj plán? Tohle ovlivní bonusový cíl v nadcházejícím závodě. Typický Devon, máme nějaké své předpovědi a budeme se držet našeho jakoby odsouhlaseného plánu. A nemůžu věřit, že souhlasím s Devonem, ale pojďme to udělat. Musíme prostě něco zkusit. Jo. Andreo. A tohle je ten důsledek něčeho toho předchozího, z minulého dílu. Andreo si sedl s tím reportérem, se kterým měli tu řekněme, peprnou výměnu. A teďka už trošku klidnější. Stále projevoval jakoby tu stejnou vášeň, pro kterou ho známe a pro kterou ho milujeme. A vyšlo to velice dobře. A týmu se strašně líbilo, jak jakoby jim kryl záda, jak za nimi stál. A slyšeli jsme i pozitivní jakoby věci od lidí celý víkend. A byl to určitě vylepšení morálky. Takže fajn. Takže tohle dobře dopadlo, zvolili jsme dobře. A Weber, špatné zprávy, Lukasův článek vyšel ven o tobě a je to tak, jak se PR oddělení bálo, lidé to nazývají jakoby nastrčeným článkem, nevypadá to dobře pro tým, ať si to nazývají jak chtějí, prostě je to nesmysl, jenom protože se znají, tak to neznamená, že tam budou nějaké lži a nepravdy, takže tak, takže
Jdeme na to. Tak, jaká je Devonová kondice? Až posléze, Andreu. Andreu. Did you read his email? I glanced at it. Ještě ne. A sly old fox at that one. Thank you for finding a place for Devon. As if we had a choice, Casper. As if it was our decision. Yeah, I know. How's it going with Devon anyway? He's still struggling. But he does really care about the team, so, you know, yeah. Maybe it'll work so out. So awesome. Well, that's something at least. Rather him than his father, right? Rather neither of them, Casper. Anyway, I'll see you. Yeah, see you. Čus. Tak, jaká je Devonova kondice? Davidov. Ackerman, look, I know it's not my business, but that story about mechanics really blowing up. Trust you're dealing with it. I've fired him. He's gone. Oh, a little hasty, don't you think? Ne. I won't be taken for a fool, Davidov. What would you have me do? Blbečka, ze mě nikdo dělat nebude. Naturally, but I'd suggest exploring your options a little more thoroughly. He had to go. The decision is made. So be it. Jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Tak. Teď se k tomu článku dostaneme. Ačkoliv už se to hodně o tom spekulovalo, Butler momentálně se nechal slyšet poprvé ohledně jeho jakoby zdravotního stavu tinnitus. Tinnitus je zdravotní stav nebo jakoby nemoc, při které jakoby člověk, který tím trpí, slyší zvuky, které nepřicházejí jakoby z externího zdroje. Naopak místo toho slyšíte zvuky, které jakoby přicházejí z vlastního jakoby těla. Často popsané jako zvonění v uších. Ten zvuk také může nabít formy jakoby bzučení nebo takového pískání a je velice často spojeno se ztrátou sluchu úplnou. Butlerovy symptomy také navíc obsahují jakoby nevolnost a jakoby ztrátu jakoby balancu nebo ztrátu jakoby, jak se tomu říká, zase to nemůžu dostat na jazyk, to slovo, co potřebuju. Prostě ztrátu balancu, kontroly, jo. Ten stav se zhoršoval do bodu, dle jeho vlastních slov bylo prostě nemožné, abych bezpečně jakoby řídil F1 vůz. Po dlouhé pauze od sportu Devon Butler mě velice rychle opravil, když jsem zmínil jeho konec kariéry. V klidu, kamaráde, řekl. Ukončil jsem kariéru jezdeckou, ale v F1 teprve začínám. OK, takže máme potvrzeno skutečně, že jeho jezdecké časy jsou za ním, ale v F1 chce určitě zůstat. Toxická kultura v Connors Sportu. Anonymní zdroj promluvil. Ačkoliv zdroj chce zůstat anonymní, je jasné, že kultura v Connors Sportu je toxická, především ohledně ochrany Kalimer. Takže tady tohle celý článek bude úplná sračka, protože víme, že se nezakládá na pravdě. Drží obalenou v bavlně, říká zdroj. Pokud řeknete jenom cokoliv trošku kritického, Ackerman okamžitě vám řekne, že to nesmíte dělat. Dávám oficiální varování, už jsem viděl, že se to stalo. Myslí si zdroj, že to škodí jeho práci? Samozřejmě, určitě. Někdy musím jakoby prezentovat protiargumenty a nemůžu dělat svoji práci jakoby správně, když se toho budu bát. Ale pokud takhle chtějí vést tým, to je na týmu. Anonymní zdroj volá a mluví o sobě v první osobě, takže potvrzuje, že to je on. Ale kolik z toho je na Ackermanovi chránící jezdce? Jezdce, pro kterého vždy dělal to, co nejlepší, aby pomohl, anebo je to o Davidovovi, který chrání svou dceru? Ani jedno, ani druhé, prostě. Už jsem to vysvětloval několikrát v minulém i v tomto dílu, prostě. Jsi součástí tohoto týmu, budeš pro ten tým makat, budeš ho podporovat, nebudeš ho špinit, nebudeš nikoho urážet, nebudeš špinit nikoho z týmu v tisku a tak dále, protože tohle, co tu říká, je úplná stračka.
protože to nebylo o tom, že by měl nějaký protiargument nebo něco. On vyloženě prostě pomlouval za zády Kelly a Kali a mluvil o ní sračky, takže to není nic, že by ji nějak kritizoval, že tamto si udělal v tom závodě špatně a musíš to udělat jinak. OK, tohle by byla možná nějaká kritika, ale ne, že on ji tam bude nazývat, že ji nadržují všichni a že je privilegovaná a že je mimo a nějaké takové sračky. To jsou osobní urážky, které tady nemají co dělat a s tím ať jde teda dopryč. Takže teď se cítím ještě lépe, že jsem toho Šmejda vyhodil, takže je natáhne a ať si hledá práci někde jinde. Máme tým trošičku čistější. Tak, to bychom měli, sociálky. Vypadá to, že Devon Butler je zpátky jako v nějaké roli poradce možná. A co se mu vlastně stalo? Bylo to vůbec potvrzeno? Jo, teď už to bylo potvrzeno a tady to Trackside zmiňuje. V našem nejnovějším článku jsme to potvrdili. Nechci být vtipný, ale co dobrého... Co dobrého to přinese konec sportu, že Devon Butler bude poblíž? Souhlasím, musí to být otrávné pro současné jezdce a nepříjemné pro Devona? Ne, já myslím, že ne. Kdo říká, že třeba nemůže mít nějaký jakoby cenné nějaké informace nebo rady a tak dále. Takže tak. A jak říkal, v Singapuru mu to vždycky šlo a tu trať má rád a dařilo se mu tady. Takže určitě může nějakými radami a zkušenostmi pomoci. E-maily. Kasper Andreo. Chci, aby skupina, která se stará o vztahy s médií, začala používat Devona, nyní když tedy přijal svou roli. Měli bychom také té roli dát nějaký formální název. Má dost co nabídnout tomuto sportu a vím, že chce pomoci týmu, takže díky všem, že se to vyřešilo. A Elvis, ahoj šéfe. A musím přiznat, byl jsem skeptický ohledně toho layoutu, když byl prvně oznámen, ale docela jsem si na to zvykl a oblíbil si to za poslední roky. Speciálně ta, nyní když ta šikana je pryč, jako inženýr to bylo něco, co způsobovalo spoustu bole hlavu. Předám tohle Aidenovi a Kelly. Můj hlavní bod je stěny rovná se špatné, tak jako na jakémkoliv městském okruhu. Počkat, vás nemají být v Singapuru nějaké úpravy pro letošní sezónu? Teď si nejsem jistý, tady o tom taky mluví. Já myslím, že tam má to jít k nějaké změně, ale to ve hře myslím není, ne? Já mám pocit, že oni oznamovali, že nějaká trať, myslím, že právě Singapur, že bude předělán až jakoby v nějakém updateu v průběhu roku, ale možná si to s něčím pletu a motám a budeme tady mít nějakou předělanou tu trať. Ještě jsem Singapur nejel v 23, takže možná budu překvapen a pojedu kam nemám, takže pojďme na to. Did Casper really want you to talk to Aiden? I read between the lines. Look, Casper's good at lots of things, but I know people. I know how to get in their heads. And I wanted to help Dad, help the team, so... Leave me alone. Listen, I'm just saying, mate, if you were such an incredible driver, you wouldn't be a Konnersport, would you? Sorry, it's the truth. No offense. Well, maybe I won't be here next season. Dude, you know what your problem is? Yeah, you. You think you're better than the team. I remember when Aiden Jackson was just happy to be behind the wheel of an F1 car. We all liked that guy far better than this one. You never liked me. No. But Casper did. Once upon a time. Oh, you're different now. You think you're too good for the team. Your head's stuck in some imaginary big three-seating cloud cuckoo land, mate. No. You have got to drive the car you're in.
You're lecturing me about ego. A subject I know well. Oh, right. I get it. So you're allowed to be cocky, but I'm not. Is that it? There's a difference. How can there possibly be a difference? This isn't you. No. This isn't you, mate. Oh, get lost. Be true to myself. Drive the car I'm in. The wisdom of Devon Butler. Should I be living my best life too? Just drive the car you're in, mate, yeah? Ciao. No, nevím, jako jestli byla pravda, co říkal Devon, že jakoby Aiden řekl, dobře, takže ty máš právo být jakoby namyšlený a já ne. A Devon mu říkal, no dobře, ale to ty prostě nejsi, je to rozdíl, ty to nejsi. On jako Devon prostě vždycky takový byl, Aiden takový nebyl, takže mu říkal, jo, ale takový prostě nejsi. Jo. Takže takový nebuď, prostě jeď s autem, jaké máš. A prostě soustředit se na tento tým a nebuď pořád hlavou někde v top týmu nějakém a nemysli pořád na to. Tohle byl taky super zajímavý rozhovor, fajn. Velká cena Singapuru, kapitola 15. Devonova slova stále se jakoby opakují v hlavě Aidena, ten je odhodlán se vrátit zpět do formy, OK, takže budeme tu mít změnu, takže po několika závodech v kůži Kelly teďka se vracíme do kůže Aidena Jacksona a zdá se, že nás čeká kompletní závod. Tak uvidíme. Neviděl jsem, myslím, nic žlutého úplně vzadu, tak bychom nemuseli startovat, jak jsme zvyklí někde ze zadu. To vypadá, že ten poslední sektor byl fakt předělaný. Lewis Hamilton lines up on Mercedes is zase vysoko. Just ahead of George Russell, who starts this event from P2. To už jsem si několikrát všiml, že v tom breaking pointu, když jsme měli celý závod, tak Mercedesy byly úplně mega vysoko. Perez 5. a Verstappen 7. Norris, Joe, Ocon. Nevím. 13. 14. místo. Magnussen. Je to lepší než předtím, kdy jsme startovali někde ze zadu. A jsou u sebe. Takže se zase nabijou držky. Well, it's a beautiful night here at the Marina Bay Circuit, and as ever, a really enthralling Singapore Grand Prix ahead of us. Je to naleštěné. Nikon, 21. pozice z jeho. Násem. One driver I'll be definitely keeping my eye on is Connor Sports Aiden Jackson. He's been less than consistent so far this season. No. Tak to bude chtít napravit. Aiden, you know what you're doing here. Let's lock in and give it everything. Show us what you got. Strategie na závod. Červená, žlutá. Prohodíme to. Žlutá, červená. Prohodíme to. Žlutá, červená. Pokud můžem to prohodit. Žlutá, červená. Tak to by to mělo být. Pojďme přežít. OK. Se mi zdálo, že jsem opravoval tu první, ale předělával jsem asi tu druhou, ale to je jedno. Výsledek je takový, že máme ten stint prohozený, takže bylo by to být vše v pohodě. A jdeme do závodu. Hlavní cíl a tím je dojet v top 5. Cože? A ten bonusový cíl by měl být dojet top 3, ne? Jo, podle toho, jak jsme se tam rozhodli. Takže jdeme na to, dámy a pánové, červená světla se rozsvěcují, je připraveno na velkou cenu Singapuru a závod byl právě zahájen. Ty vole. OK. Tak to
trošku nevyšlo. Nejsem zvyklý startovat z pohledu z kokpitu a vůbec jsem nevěděl, jak jsem na tom s otáčkama. A asi jsem je měl moc malé a úplně to málem zdechlo. Propad na poslední pozici, ale máme 15 kol na to. A máme odlišnou strategii od ostatních, takže pokusíme se to zvládnout. Ty vole! Tak tady Albon totální prase, normálně škubo s volantem a zablokoval mě. Málem jsme se tam rozsekali. Takže Aiden nezačíná ten start v Singapuru úplně ideálně. A ještě tady probrždění navíc. A Albon útočí a bere si pozici zpět na chvíli. Samozřejmě, že i ten start mohl být trošku ovlivněný tím, že na rozdíl od ostatních mám právě žluté, i když, no, nejsem sám. Je jich tam více, oba Williamsy minimálně mají taky žlutou. A musím dávat pozor na to, jestli tady fakt jsou nějaké ty změny. Zatím jedeme, myslím, stejně. Tak uvidíme. Pořád stejné. Pod tribunu. Tak já jsem žádnou změnu tady neviděl. Mně se zdálo, že na té mapce to vypadalo, že tam není ten podjezd po tu tribunu a že se jede rovně jakoby až těm závěrečným zatáčkám. Ale to se mi mohlo jenom zdát. Sergeant v souboji s Hülkenbergem. Pojďme toho zkusit využít. Tady ztratím tu pozici, protože tady budu na vnitřku. Ale ještě to nějak utlačíme, pojďme využít baterii, které teď máme dost. Slipstreamu a dostat se přes jezdce Williamsu. Ten mě tady vystřelí určitě. Takže, louže to jako kráva. Sergeant mě vybrzdil. A vytvořila se tam před námi velká díra, kterou bude těžké dohnat. Podívejte se na to. No. Top 3? Nevím. Top 3? Nevím. Top 5? Nevím. Ale nechci to vzdát. Nedotáčíme. Potřebuji předjet toho zatraceného sergeanta nějak. A zkusit jim ujet. On mě vybrzdil, tak jsem na něj byl taky ostrý teďka. Pojďme se dotáhnout za ty jezdce před námi. Bacha na ty obrubníky, jsou tady dost nepříjemné. Oni jsou tam ve skupině, oni by se tam měli nějak otravovat a zpomalovat. Ty vole, to nedotáčivé jako kráva tady, nevím co je tady v tom setupu na Singapur, ale nezatáčí to vůbec. No, DRS-ko bychom mohli používat, kdybych byl za někým. Ale nejsem, alespoň ne zatím. Kali se drží tak nějak asi tam, kde byla. Podle minimapky to vypadá, že je o pár pozic přede mnou. Takže nějak na začátku té druhé desítky. Ujel jsem aspoň těm potvorám za mnou. Co nejvíc na vnějšek. A lépe si vyjet. Nemůžu jít tak brzo na plyn, jako oni na těch červených. Útok. Je tam stále ještě, ale z baterií se povedlo mu pláchnout a postup o jednu příčku nahoru. No zatím teďka napravuju, co jsem ztratil v úvodu. Pořád mě chlácholí to, že máme ještě
kus závodu před sebou a že pak budu přezouvat na červené pneumatiky. A kdyby tohle Jackson zvládl, tak to by byl skutečně skvělý výkon od něj. A bude to záhol. Teď tady máme dost před sebou. Musíme toho nějak využít. Oh shit, tady nemůžu bojovat do té zatáčky, málem kontakt. Tady mě trošku překvapil. Okay, good work. Great pass. No není, protože jsem ztratil trošku. Oh, tady jsem musel zvolnit. A udělal jsem chybu následně. Další časová ztráta. Pátý je Perez, 10 sekund přede mnou. To je cíl, na který musím myslet. A nesmí to příliš narůstat, ta ztráta. Ty vole, klouže to jako kráva tady. V těch nižších stupních, tak jako ve Vener 22. No, trošku méně. Ale možná tím natlačím, tak jsem moc agresivní na plynu. Což bude ten problém. Chtějí bez tak prodloužit ten stint, ale my chceme ty červené taky zužitkovat, takže ho nechceme prodloužit. Jo, chtějí prodloužit a jet v devátém kole. Ne, zůstáváme se strategií, jakou máme. Ty vole, Bottas. Natěsno a Kali 14. Přesně tam, kde byla na startu. 5 kol mi to tedy dalo. Čas se rychle krátí. V boxech to musíme zvládnout dobře. Tsunoda. S ním se také často potkáváme na trati, DRS-ko, baterie, slipstream. Pojďme ho zkusit drubnout. Tady musíme na ostro a získat nějaké ty pozice. Držíme toho Pereze na těch 10 vteřin zhruba, což je dobře. Tak co teď? Tam asi nebude místečko. V té rychle zatáčce kolem zdi. Ale Kali je za námi. 14. pozice převzatá. Brzy pojedeme do boxu. A budeme přezouvat na měkčí sadu. A měli bychom mít lepší stint. Defries a Joe teďka před námi. DRS-ko skoro polovina závodu. Stále ještě není nic ztraceného, i když je tam jedna velká mezera. A pár pozic před námi. A teď se nedaří na Defriese vyzrat. To bylo těsné. Jestli na červených by mohli brzy také do boxu. Defries má ještě sice DRS-ko, ale je daleko od Joe'a před ním a ten slipstream nebude mít takový. A mohlo by to tady vyjít na těsno ten útok a také, že vyšlo. Kde je detekční zóna? Detekční zóna je teď, tak uvidíme. Co Connor Sport a Top Speed tady. Kali teďka bude tlačit na Defriese, což je dobře. Vypadá to, že si pozici udržíme prozatím.
Co se lepší, že jsou červené vlajky a to tam je jenom takové světlo nějaké rudé. DRS-ko, že ho nemá. Zkusím mu to tam poslat. Povedlo se. Viděl jsem první pozici. V uvozovkách. Oproti startovní pozici. S drobným zpožděním. Oh, tam je celý chuma těch jezdců natěsnaní na sobě. Tam moc dobré tempo nepojedou. Tady bych naopak mohl jet rychleji, když mám relativně volný vzduch. A jsou tu pit stopy první. Nás čeká brzy také, teď ale využijeme toho, že máme otevřený prostor. A v tomto kole teda mám zajet do boxu. No měli bychom, nechceme to prodlužovat. Protože potřebujeme ty červené také využít. Takže frčíme. Bacha na to, jsme v boxech. Perez také. To tak rozdělilo. Na dvě poloviny, jo, nezapomenout. My máme boxové stání až tady dále. Teď to by měl proběhnout dobře. Rychlovka, pojďme. Nezdrželi nás nějak. Pojď. Omezováč vypnut. Trošku proklus. Tady je Ocon. Tady jsem trošku škrtnul přes tu čáru. Mě to tam vyvezlo. Zhou. A další, já jsem tady na 14. pozici, ale teďka červené pneumatiky čerstvé oproti žlutým, které bude mít většina. A možná ještě někdo zůstal na trati a pojede do boxu v tomto kole, což bych si přál. Doufal jsem, že mi to kolo před zajetím do boxu získá trochu času a pozic, ale zatím se zdá, že ne. Ale alespoň jsem stáhl na tu pátou příčku zhruba 2 vteřiny. Teďka jí má ale Verstappen, nikoli Perez. Vypadá, že tam je na trati někdo vepředu hodně. Kdo ještě nebyl v boxech. A ještě něco modrého a ještě tam je Kalí vepředu. Takže ještě dva jezdci možná v boxech nebyli. Nějaký Williams a Kalí, která prodlužuje ten svůj stint, jak jen může. Trochu jsem moc pocuchal ten obrubník. Deváté kolo, už moc času není a potřebuju stoupat vzhůru. Ano, je to tak, Kalí v boxech, ty vole smyk. Přijde, že ty červené drží méně než ty žluté. Měly by být zahřáté. Takže se jich ještě trošku bojím. Esteban Ocon přebírá nejrychlejší kolo závodu. Stroll mě teďka vybrzdil. To není dobré. Norris je pátý. Pro mě 12. místo. Bacha tady na Strola zase, co vyvede. Pojďme na něj. Jsem dost blízko. Měl bych se tam stihnout do té zatáčky vlézt. Strol brzdí později. Nechtěl mi to dát jen tak zadarmo. Bylo to těsné, ale útok úspěšný. A atakujeme 10. příčku Estovaná Okona, první bodovaná, 4 vteřiny, 5. místo. Tady ovšem v Singapuru, městská trať, tady nejde až tolik o ten čas, jako o ty pozice. Kde může to být pár vteřin za sebou, ale hůře se tu předjíždí v některých místech. Ale měl bych mít výhodu teďka těch pneumatik. Ať už na výjezdech, nebo na brždění do zatáček, v technických pasážích. 10. místo, Aiden Jackson je na bodech. Po špatném startu, který jsem spackal, ještě naděje žije.
Potřebuji ty červené lépe zužitkovat, než to zatím dělám. Už se možná chytli, přebírám okonovo nejrychlejší kolo. Tak teďka pozor, tady je Perez, který se propadl na 8. místo. Carlos Sainz má dokonce bílé pneumatiky. Tady budu muset zkusit jít přes ten Aston Martin. Máme nějaký problém asi, nebo co? Naskočila mi tam ukazatel poškození. Ale vypadá to, že všechno bylo zelené. Tak snad je vše v pořádku. DRS to bych měl mít také sklopeno. Podívejte se na ten vláček, který tady máme. Je to Carlos Sainz, který drží to kýžené 5. místo. Bohužel... To vypadá, že vepředu jsou 3 jezdci. To znamená, že to bonusové 3. místo je mimo tuhle naši skupinku. O jedno. Škoda, že se to rozdělilo a roztrhalo zrovna takto. Ty vole! Tak teď jsem Pereze málem rozsekal. Posledních pár kol do cíle a stále jsem daleko. Tady tou chybou jsem ztratil šanci zabojovat o 8. místo do té pomalé zatáčky, kde se dá předjíždět. Teďka musíme až do konce kola za Perezem zůstat, ale budu muset někde zkoušet asi nějaké kamikaze manévry, protože už jsme skoro u konce závodu, stále musím získat dost pozic. A ty červené prostě mi nedrží, tak jako ty žluté z nějakého důvodu, kloužu s tím více. Nemám rychlost, jakou bych si představoval. Ani tady to na Pereze nevyjde, samozřejmě tady už jsou rychlejší soupeři než na těch nižších příčkách. Takže ani ta výhoda těch pneumatik pro mě není tak velká. Tady bohužel se to vždycky posede, protože oni to tam projíždějí nějak pomalu, tuhle zatáčku. A není to pro mě úplně na to, abych zaútočil, ale zároveň, když chci jet ideální stopou a projet to tam dobře, tak oni mě tam vybrzdí. A musím dávat velký pozor, abych do nich nějak nenarazil a zpomalí mě to tam, ztratím rychlost. Stále 9. místo a už budeme v 13. kole, tohle je velice špatné. Máme to na dosah, je to tak blízko, ale přesto tak strašně daleko. A pneumatiky už mi začínají odcházet. Doufal jsem, že budou trošku lepší. Tady mi to úplně proklouzlo, ale na útok to bude stačit. Tak po několika kolech konečně jsem zdolal Pereze. Teď tady jsou dva jezdci Ferrari a prchá Piastri z té naší skupinky. A toho musím jednoznačně zdolat. Pokud máme uspět. No a ta motivace, co vymyslel Devon. Ta top trojka. I když bych to nesplnil, tak jako motivace to Aidenovi posloužilo určitě. A neuškodilo nijak. Ale Piastri ujíždí, ten už je hodně, hodně daleko. Tohle není dobré, pokud se okamžitě nedostanu přes Sainze a Leclerca. Teď tady musím prostě dobře vyjet tu pomalou zatáčku. Zase jsem tu rychlejší, ale nemám se tu jak prostě dostat kupředu, jenom prostě ztratím vždycky. Dobrý, teď to vyšlo dobře a Sainz je bez DRSka, protože Piastri ujel, tak teďka v podstatě Piastri pomohl, ale Leclerc se nevzdává. Sainz mě teďka blokne. Leclerc útočí zpět, ale přežil jsem to. Posledních pár kol do cíle. ERSko. Sainz jde do defenzívy a Piastri se jenom směje a ujíždí. Ne, tady prostě, to je v prdeli. Tam za ním nedokážu ubrzdit, prostě když jsem na něm nalepený.
A tohle byla asi klíčová ztráta. Budeme v předposledním kole. Musím před Sainze. Zkusil jsem to tam risknout, ale Sainz si to tam pohlídal a teďka mě blokuje. A Piastri získal další 2 vteřiny. Tohle už je nejspíš konečná. Sainz na bílých tady špuntuje. A nelze se přes něj dostat. Ani s těma červenýma. Teď musím na rovince. Všechno nebo nic. A poslední kolo. To nedám. To nedám. To Ferrari je tady rychlé. Na ostro. Jsme v předposledním kole, já mám ještě šanci v tomto kole zkusit Piastri ho stáhnout a v posledním kole zabojovat o pozici. Musím na to dupnout, co to půjde. Shit! Drobná chybička. Teďka budu mít ale volný vzduch. Pořád bych na to měl být lépe než Piastri s pneumatikama. Ale moc se nepřibližuju. Piastri nadále má velký náskok. Pořád drží ty 2 vteřiny zhruba. Ani nedýchám. Nejde to, dámy a pánové, ani náhodou to nejde. Piastri jede neskutečně. Neuvěřitelné tempo. Tlačím poslední kolo. Už to tu rubu a řežu. Super informace, kámo. Vteřina, nemám DRS-ko. Ty vole, to bylo natěsno. DRS! Tady už ale není kde předjíždět. Prdele! Nešlo to, dal jsem do toho úplně všechno, vyždímal jsem ze sebe, co to šlo. Ale nešlo to, bohužel. Neskutečně jel Piastri na těch žlutých pneumatikách, neuvěřitelné tempo, prostě nedokázal jsem ho stahovat vůbec. Několik kol, v prdeli. Tohle byl snad nejtěžší závod, co byl. A bohužel to skončí takto. A prostě splňte tohle, nebo si to opakujte pořád dokola, než to splníte.
a kazí to ten pocit, ten zážitek z toho. Byl to super závod, úplně jsem to prožíval celé do posledních vteřinek. Jo, nevyšlo mi to sice o tu jednu pozici, ale normálně by to mělo pokračovat a vzít to tu pozici a ne, že vše znovu. No, takže si dáme střih a uvidíme se, doufejme, až to splním. Tak, pomsta Piastrimu. Je tady hodně našlapaný, tentokrát dokonce na druhé pozici. Ale právě jsem ho zdolal. Je to tady, málem ne, je to tady. Tak na podruhé se to povedlo. Jackson vítězí, cíle splněny. Škoda, že to nevyšlo na poprvé. Podělal jsem ten úvod, no, samozřejmě. Tady spokojený Aiden. Spokojený tým. Paráda. Tady je naše mašina. Interview po závodě. Aiden, měl jsi v této sezóně jakoby zestupy i pády, ale celkově jsi obecně spokojený se svými výkony? Ne, dnešní výkon by pro mě měl být jakoby normou, takhle bych měl jezdit stabilně. Dal jsem do toho vše v téhle sezóně, jako obě věci jsou asi pravda, ale řekněme třeba toto. Yeah, I'll be much happier. Okay, I'm gonna be cheeky, go straight for the joke. Okay. If you had to budu trošku drzá a zeptám se tě rovnou. Pokud by sis měl vybrat nebo musel vybrat, kdo bude tvým týmovým kolegou, Kali nebo Devon, kdo by to byl? Kasper. I'm getting into trouble whatever I say here, aren't I? Can I have Kasper back as a teammate instead? I'll talk him out of retirement. Tak Aiden, v poslední době si naznačil, že nejsi spokojený s Konnersportem. Je to pravda, Konnersport je má rodina, nikdy se, ne vždycky se shodnete, ale všichni chcete stejnou věc, je to relevantní, mám práci v tuhle sezóně, kterou musím udělat, všechny týmy mají své problémy a změna by mi možná prospěla. Nevidím úplně Aidenovi do hlavy, těžko říct. Všechno, co tak dával najevo, tak i sám osobně potvrdil, že není tady spokojený a že by chtěl jinam. Dříve to několikrát zmiňoval. Takže pojďme se tomu trošku vyhnout a říct, že problémy jsou ve všech týmech. A trošku se vyhneme přímo té otázce. Dost spekulací bylo ohledně toho, jestli Konnersport uvidíme na trati v příští sezóně. Můžeš nám říct více? Tohle je otázka spíše na investory. Tak to funguje. Čau. Po závodě. Pod světly v Singapuru Aiden Jackson a předvedl skvělý výkon pro Konnersport. OK. Budeme zdá se pokračovat jakožto Aiden Jackson. Nějaké novinky a ještě samozřejmě telefonáty. Hi, Davidoff. Aiden, quite the answer you gave today. Didn't have you pegged as a man of business. Yeah, I didn't really think anything of it. Of course you need to make money. Don't we all, Aiden? Yeah, but Konnersport must be profitable, right? We're still running the projections for next season. So it's not certain then? Time will tell. You said it yourself, it's just business. Thanks, Aiden. Ještě druhý určitě. Každou chvilku to přijde. Aiden Jackson se zdá se nakonec probudil v Singapuru. Série špatných výsledků a výkonů. OK, celý svět Evedna mluvil o tom. O něm mluvil, ale ze špatných důvodů. Nebude to stačit, aby prostě ukazoval jenom takové záblesky talentu, které předvedl třeba v jeho debutové sezóně 2020. Pokud toho jezdce máme brát vážně, potřebuje tyhle výkony podávat konzistentněji, stabilněji. Ale samozřejmě mu gratulujeme k jeho dnešnímu výkonu a výsledku. A tady
takové doplňkové info nějaké o udržitelném palivu. Socky, první místo, to je Aiden Jackson, jakého si pamatuju, skvělý závod od něj. Hrozný jezdec, má jeden závod a potom... potom jsme všichni nostalgičtí a vzpomínáme na to, jak byl talentovaný. S tím naráží na tu nekonzistentnost. Myslím si, že je talentovaný a že byl talentovaný a stále je, jen prostě potřebuje přestat brečet pořád a stěžovat si. Yes, to je vítězství Jackson. OK. A e-maily, a teďka přijde určitě druhý hovor. Kasper, Phil má přístup k posledním datům. Přepošlu, dám mu, řeknu, ať to přepošle. Vím, že Devon se teďka více jakoby angažuje, než jsme očekávali. Samozřejmě vím, že chápeš, že to není na mě. A nemyslím si, že to je ideální situace pro všechny. Skvělý závod, uvidíme se na debriefingu. Brian, rád ho zase vidíme, jde ne. Ty od těch butlerů prostě nemůžeš utéct, co? Nemůžu věřit, že Devon je zpátky. Pravděpodobně jako... volně přeloženo blbec na plný úvazek. A vtípek, samozřejmě věřím, že Devon je v pohodě. Viděl jsem tu velkou cenu z Malediv, špatná Wi-Fi na hotelu, ale viděl jsem dost z toho závodu, první místo, návrat do formy, super, Aidene. A Devon, v pohodě, Aidene? Kasper hovořil ohledně tvého interview, pokud bych byl tebou, trošku bych se mu vyhýbal. Pokud nechceš mít další rundu media tréninku. Nebylo to vůbec špatné dneska mimochodem. Pokračuj v poslouchání tvého starého dobrého kamaráda Devona a uvidíme, čeho budeš schopný dosáhnout. No vidá, jeho motivace, jeho rady zabrali. Aiden zvítězil. Tak dámy a pánové, to bychom měli. Dneska to máme za sebou. Blížíme se pomaličku k finiši sezóny, k finiši Breaking Pointu, tak uvidíme, co nás čeká a nemine, jaké závody nás ještě čekají, na jakých tratích a co se semele. Hoďte like, pokud se vám video líbilo, hoďte do komentu vaše názory, já vám děkuji jako vždy za přízeň a podporu a mějte se krásně, užijte si zbytek dne, naviděnou, naslyšenou.